Hej, kluci, zamka ty tam tři, jo? Jdem. Zajímavost, povolení asi na to nemáte, předpokládám. Já rozumím, jako každý člověk je nějakým způsobem naštvaný. Haló, pane, slezte dolů, jo? Omlouváte se. Vy tam poškodujete někomu. A jako jim jde o co, nebo jako co? A myslíte, že tímhle něčeho jako docílíte? Teď vám z tohohle akorát koukají problém. Nedej bože, kdybyste ty vlajky nějak poškodili, co jste trestný čin, že? Budete předchod kvůli tomu. Jako dál pokračujete v tom přiznávání. To bude trvat asi 4 hodiny, než to tam někdo vrátí zpátky. Spojte ten pokus, to stojí. Vy jste se mnou suma, ten prezident nepojede. Vy jste spíš měli jet tam a tam se snažit něco vyřešit, tady nevyřešíte vůbec. Tak pojďte dolů, ať vás nemusí sundávat hasiči. Prosím vás, proč tam nevisí čínská vlajka? Kdo to tady má na starosti, pánové? Tak to nevíme. Místního? Místního tady asi nevím. My jsme z opatření letiště. To proč visí? Proč nevisí tam čínská vlajka? Proč ji sundali? No to se právě zjišťuje, pane. No, To se zjišťuje proč. to je pěkný. To se zeptejte těch, co jich To je dezorganizace u nás. Tak, pane, naposledy vás jménem zákona vyzývám, abyste zanechal svého jednání a slezl dolů. Bezpečně, pokud možno. Rozuměl jste výzvě? Tak neposlouchal státní. Nebudete se se mnou bavit. Dezorganizace. Výborně. A chceme tím vyjádřit náš nesouhlas s poměry, které jsou nyní v Číně. My chceme, aby docházelo k utlačování lidských práv. Pardon, jste z nějaký organizace, nebo? Ne, sešli jsme se pár kamarádů a rozhodli jsme se, že uděláme tuhle akci. Pro České republiky. Jménem zákona vás vyzývám, abyste opustil svou veřejného osvětlení, případně jinou pozadí této výzvy, se dopouštíte správně deliktu a policie České republiky zakročí za použití donucovacích prostředků. Policie, Soubor, lekce 2. Dáme lokomobil jde. Na vás vyzývám, abyste opustil sloup veřejného osvětlení. Případně jinou pozorní této výzvy se dopouštíte správního deliktu
Policie České republiky zakročí za použití donucovacích prostředků. Rozumím, neprovedu. Budete mít pojďte robeček, jo? A tak oni tady provokují útoky na to, jestli jsou... Tak mě umožníte mi s ním rozhovor? Ne, já to tady na starosti nemám. Dobrý den! Nechtějí nás k vám pustit! Byl byste tak láskav a řekl nám, proč jste tam pověsil ty vlajky? Tady! Dobrý den! Můžete mluvit! Proč tam jste? Protože nesouhlasím, aby náš stát spolupracoval s komunistickou zemí, která nedodržuje lidská práva a svobody. Prečo? Nemůžu. Yes, I can. Můžu. I can. I can record it. Yes. Don't touch me, okay? Don't No, touch me. no, netouch me. I am on the No. sideway. Yeah. Nechci, I can. Sorry, you are not welcome here. Thank you. I am on the sidewalk. I can record anything on the sidewalk. Yeah, of course you can, but you are not welcome here. No, I don't care. You are not. You don't care, but we care about you.